Ahoj děti, pokračujeme na straně, nadepsané osm, plný čtverec, pokračujeme třetím cvičením, přečteme si zadání. No, už jsem vám chtěl skočit do řeči, ano, tak nejdříve vy. Počítej a napiš a připomeneme si, že můžeme takové příklady počítat za pomocí číselné osy. Takže sedm, a když ubírám minus 4, tak se na číselné ose pohybují na kterou stranu? Doleva, dozadu. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, rovná se 3. A ještě minus 2, minus 1, minus 2, rovná se 1. Další příklad. 5, no, ale tady je plus 0. No i kdyby ten byl minus 0, tak to je pořád 5, takže klepneme znova na pětku a minus 2, takže doleva rovná se 3. Další, no tak 5 plus 0 rovná se 5 a minus 5 jsme tady. Ještě další příklad, ten vypadá zajímavě. 8 minus 2 rovná se 6 a minus 4, Minus 1, minus dva, minus 3, minus 4 rovná se 2. Tak jsme si připomněli, jak, si pou, jak použijete číselnou osu, no a podíváme se, a nebo víte co? Nepodíváme. Vy to zkusíte už samostatně. Tak vypočítejte všechny sloupečky, přerušte si video, no a potom to společně zkontrolujeme. Máme? Výborně. Takže, jak jste mohli počítat? Pomocí číselné osy, nebo jste si vzpomněli, že ve druhém cvičení jsme dělali autobusy, kde cestující vystupovali, takže v autobusu jeli tři cestující, žádný nevystoupil. 3 minus 0 rovná se 3, a potom vystoupili 2. 3 minus 2 rovná se 1. Možná, že jste si vzpomněli že si můžete vzít do počítadlo 3 minus 0, takže nic neuberu a potom ještě na té druhé zastávce uběreme dva cestující a tady nám zůstalo místo na jedno cestujícího, rovná se 1, takže jedeme dál. 8 minus 4 rovná se 4, minus 3 rovná se 1, podíváme se zase na dopočítadlo, 8 minus 4, to bylo na jedné zastávce, na druhé minus 3 a zase mi tady zůstalo místečko pro jednoho cestujícího, tak to máme dobře, 8 minus 3 rovná se 5, minus 5 rovná se 0, tak zkontrolujeme dopočítadlem, 8 Mínus 3, minus 5 a už tady není místo pro nic, takže 0. No a poslední, 5 minus 0 rovná se 5, minus 2 rovná se 3. I tohleto zkontrolujeme dopočítadlem 5, minus 0, nic neuberu, minus 2 a vidíte místo pro 3. Tak. No a teďka už budeme říkat, já budu říkat příklady a budu vždycky nechávat chvilku, abyste mě mohli napovědět výsledek. Tak, 7 minus 4 rovná se 3, minus 2 rovná se 1, 8 minus 2 rovná se 6, minus 4 rovná se. 2, 5 minus 0 rovná se. 5 minus 5 rovná se. 0, 6 minus 5 rovná se. 1 minus 1 rovná se. 0, a teď už nevnechám místo na ten dílčí výsledek, takže 7 minus 1. Mínus nula rovná se, šest, šest minus tři, minus jedna rovná se, dvě, čtyři minus čtyři, mínus nula rovná se nula, osm minus jedna minus 5 rovná se 2. Tak, snad jsme se nikde nespletli, takže první sloupeček 1, 1, 0, 3, druhý 1, 2, 0, 0. Tak, 1, 1, 0, 3, 1, 2, 0, 0 a ten poslední máme také správně. Bezvadný, a co vy? Žádná chyba? Výborně. A jestli nějaká, tak záleží, kolik jich je. No a kdyby jich bylo nějako víc, tak je potřeba víc počítat.